Kifikix, Mare Žilas, vítám vás u dalšího videa. Jak asi poznáváte z mého hlasu, tak mi není úplně není líp. A hledal jsem nějaký video, ve kterém bych teď mohl říct, že mi není poslední dobou úplně nejlépe. A čili teďka asi nebudou vycházet videa. Teda ten víkend myslím, že nebudou vycházet videa vůbec. Za to se omlouvám, to jako fakt na to nemám. Nemoc je pes a doufám, že to omluvíte. A jsem nevydal kvůli tomu, že já už marodím delší dobu. Tak prostě Ask vydám lidi příští týden, jo. Ale teď jak si vydat nemůžu, protože pak mi není moc dobře. Sotva nahraju tady tato case opening. Tak jo. Máme tady první case opening v nejnovější verzi. Já zavírám oči. Za 3, 2, 1, teď. Podívám se za 5, 4, 3, 2, 1. Ej, OK. To se rovnou equipnem. To není hrozný. Já jsem čekal, že tady to mi padne. No máme když tak item apple, ale tady to je taky. Tady to taky není zahození. Takže pokud vám case opening líbil, byl jsem dát like, odběr či komentář, já se na vás budu těšit další videa. Zatím, Skippy Kicks, Mare Žilas, čest práci.